posledním utkání před týdnem proti Hradci se zápas nedohrál. 7 minut před koncem zranění. Braňa Konráda, tady velká šance, Clero, 1-0, tady není co řešit. Valentán Clero dostal krásný pas a Jan Lukáš nebyl v dobrém postavení. Čas 5.26, Boleslav vede v Olomouci 1-0. Olomoucká obrana zaspala, nezachytila tu situaci a Valentán Clero se nemýlil. Zavezl Kotouš do pásma, hledal na pravé straně Kučeru. Káňa, Ondrušek, neonáhození a nakonec to je gól, David Krejčí. Tak tohle je premiéra, jako Rom, David Krejčí tečoval Kotouče ve předbrankové zóně a Olomouc vstupuje parádně do druhé třetiny, čas 21-21 a útvorem branky nikdo jiný nežli David Krejčí. Vážení přátelé, dámy a pánové, hned v první utkání se ex-bostonský útočník prosazuje. Tady není co řešit. Z jeho práce bylo samozřejmě Jiří Ondrušek, který viděl svého bývalého spoluhráče z dorostu před brankou. No a Krejčí se nemýlil. Výborná orientace. Otevřený prostor pro zakončení. Pavel Kousal nevyzrál na Lukáše, ještě tam je potička mezi Jánošíkem a Lujsíkem, tak těsný souboj, Lujsík se nevzdává a takhle boxerská vložka teď je dopadla. Víceméně remízově možná mírná následek, byť prohrála, tak v Helsinkách rozhodně odehrála velmi slušný zápas, prohrála 1-2 na ledě velkého favorita. Takže boleslavská přeslovka končí gólem, to je hodně pohotová souhra, jemná teč a pravděpodobně znovu Clero bych typoval. Ano, Valentán Clero, čas jeho branky 54-05. Druhá trefa francouzského reprezentanta. Ano. Velmi dobře sedaná početní výhoda. Musal viděl před brankou Valentána Clero a jeho naprosto precizní teč je gólová. Lukáš tam covidových opatření a v souvislosti s tím, že opravdu venku je velké teplo a mnozí diváci ještě možná nemají myšlenky na hokej, to je krásná návštěva, tady vyrovnávací branka, takže vyhrané vůli a Kotouč směřuje na Lukáše a puk končí v síti. Vzhledem téhle branky bude zřejmě Švrček, čas 54-21. Rád se podívám na záznam. Ano, vyhrané vůli a skutečně byl to Švrček, tam ještě nebyla nějaká teč. Tak, Jan Švrček. Dílna brancová, Jan Klotek. No a tady byl Krošil bezmocný, neviděl z Holanic. Pastav dokázal využít toho francouzského útočníka, teď ale teď byl dezorientován a Olomouc může rozhodnout zápas. Je to tak, Jan Knotek, minutu a 4 vteřiny před závěrem prodloužení při vlastním oslabení rozhoduje o druhém bonusovém bodu pro Olomouc. Lechare na nohou, může se slavit. Tak tohle je studená sprcha pro boleslavské buslaře. Čas 63.56. Jan Knotek, tak jak ho známe.
mezi betony